Dobrý den, ráno a nebo sám večer, já vás vítám u dalšího videa. Dneska opět s nějakým random týpkem, Honzou, opět. Čau. Máme ten tři problém, jak to, že se na tom serveru, když mi spadla hra? Ty tady jen tak vykytáš. To je docela divný, viď? Dneska hrajeme Slendy Tabís. Hohoho, mňam, to vypadá výborně. No dobrý, jsi tady? Počkaj, vypadá to, že jsi mi tak buklo a jak to, že se na tom serveru, já fakt nevím, protože to fakt spadlo. Spadlo, takže musíme znova? Počkej, zkusím to. Jo, znova. OK, tak já chvilku stopnu. Takže jsme tu a máme tady jeho ducha. Já nejsem duch. Počkej, co je to tady? Zeď. Ještě jsem nespustil hru. Kdo to tady je, sakra? Já? Jak ty si nespustil? Děláš si... Ty jsi tady dvakrát si děláš se mě prdel, ne? Hejte, jak ctíme hru? Počkej, ty nehraješ? Hraju. Kolikrát tady jsi a kde jsi? Jednou. A jsou u toho kamene. Tohle jsi ty? Jo. Počkej, to kde? Buď jak u kamene. Tohle. A ty je tady nevidíš? Tady tohle? Ne. Spustíme hru? Tady je člověk. Já ho nevidím a spustíme hru. Ježíši, to je horor. To se potom na to... Spustíme hru. Tak jdeme. Jo, tak jdu za tebou. Dobře, já zdrhám, protože tady je to moc hororové. Není. Jo, je tady sprint, ale nesprintuj. Hej, nesprintuj, říkám ti. Dobře. Musíme najít čokoládu. Proč chodíš do zdi? Starý dobrý strom. Jo. A musíme najít pudink. Už v tom Sudiver se z toho nemohl nabažit. Ano, mi se to líbilo. Ježi, do stromu musíme najít... Hej, já mám takový šický počítač, i přitom o tom jsem sekal. Oh my god. A minule ten bůh v tom Survivor, jak jsme dělali selfiečko. Jo, to bude husto, je hustý. Pojď tady nahoru, na nějakou horu, na nějakou... Ty lavituješ. Sakra, viděl jsem ho. Taky jsem ho viděl, probliklo ti to? Jo. Už do vody. Hurá. Odplaveme. Ne, okej, okay, tak ne, tak jdeme nahoru. Dá se tady na skaly? Ne. Nejdá. Tak jdeme kolem. Kde jsi? Ne, ty mě nevidíš. No. A asi tady. Už tě vidím. Pojď za mnou. Až najdeme nějaký puding. Puding! Money puding! Puding! Pa, Max puding! Hele, jestli se moc bojíš, tak si zpívej. Počkej, a sakra, jo, hej, tady je něco, tady je nějaký snap easter egg. Já jsem takový horolezec. Vy jsi ale zkušený horolezci. Tak si zaspívej. Hej, tam jsou stromy, takže určitě schovaný koláčík. Zaspívej si, určitě. Hej, viděl jsi tam toho růžovýho? Jo, to byl Tinky Winky. Já nevím jich jméno. Já jsem udělal Geronimo, ne. Tvůj problém, lezeme nahoru. Ne. Sakra, já už se nemůžu pohybovat. Já už tam nemůžu. Já budu Spiderman. Hey. Sakra, viděl jsem mrtvýho zelenýho. Kde jsi? To byl červený uchyle. Ne, teďko jsem viděl zelenýho, ale kde jsi? Byl to po... Kde jsi? Já jsem dole, jsem spadl, spadni taky. Nevidím tě. Tak spadni. Spadl jsem. Ty se zabil. Vidím, no hej, jdeme zase na pláž, no. On tě zabil? Ne. Ale slyším. A to je on, to byl on mě zabil. Ty jsi mrtvej. Jo, dáme to znova. Mám se zabít? Jo, zab se. Jo, čau kamarády. Ty vole, mě zase nechce zabít. Tak máš server? Tak jdu, ty vole, nevidím svoji myš. Dělej, máš už server. Počkej, nevidím svoji myš. Kašli na to. Spustil jsem server, ale bohužel je to sluneční. Co to je? Jakoby mám tu světlou mapu, tu světlou.
Ahoj. Ty mě vidíš? Jo. Teď tě vidím. Jak ty vole, proč si nemůžu zapnout kurzor? Pojď, pojď za mnou. Já to budu poslat pak zrst, takže mně nefunguje kurzor. Tak když už slyšíš... A spuštěná hra. Tak když už slyšíš takové tinky vinky, no poslouchej, prostě zaspívej si písničku. Tinky vinky, la la, tinky vinky, oho. Papa, já neumím horozvat, pozor, chytil mě, utíkej. Ty vole, tak ne, já bych na hory nelezl. Kašleme na skály, pojď za mnou. Správně, já jsem chtěl kašlet na skály, proč mi bereš slova, Zuz? Jo, jsme parkouristi, ale já neumím lézt. Přesně. Proč jsi na místě? Ne, už konečně chodíš. Ne, hej, tady by měl být puding. Puding? Puding, ne, puding, to je fakt hnusný. Hej, já tady se tady ty pudingy a my je musíme se sbírat. Pojď, jdeme, ne, než nás ten... Hej, jen kvůli tomu, že jsme nováčci, tak nemáme do strašidelného lesa pozbírat ty pudinky, tedy ten mrtvej chlápek, který pak zemřel, je tady v roznesu. Proč máme to za ně pravda, on nezemřel. Tinky Winky, Tinky Winky je ten fialový, po je ten červený, Lala je ten žlutý a Dipsy je ten ty zelený. Ty jsi na něj díval? Párkrát jenom, jenom trošku, žádný závislak. Jako je Shrek is love, Shrek is life. Jo. A to něco jiného radši. Běžíš za mnou? Víš, že to je polská nebo ruská pohádka? Co, Shrek? Teletubbies. Jo, puding, máme puding. Ne, on vstal, on vstal. Do prdele. Taky jsi ho viděl? Ale pojď, dělej, kde jsi? Jdu za jsi tebou. Tu taky? Ahoj. A kde jsi? Tady za tebou, stůj. A pojď za mnou. Tak už, hej, ale sakra. Jak tak, ten zvuk. Da. Po. Já vím, takové tř. Okay. Pojď, jdeme najít další puding, máme jeden. Puding. A pak budeme mít puding, Marty. No, nějak tak. Nějak tak, 100% budeme puding koupit. Jak čemu jsme sakra sbírali ty pudinky? No k tomu, aby jsme se zachránili. Běžíš za mnou? Ne, běžíš ty za mnou. Co? Já za ty tebou běžíš ne... Ty běžíš přece za mnou. Neběžím. Tak každý hráme pudinky, bude to dvojnásobně rychlej. Ne. Že co je to jenom, že se tady jenom maniak, který je tady Teletubbies, který se zblázní a chce nás zabít, no, to není nic hroznýho. Já jsem taky blázen, opatrně. Ne, vlastně já nejsem blázen, já jsem murče. Do prdele. Sakra, viděl spo? Na to strom. No a já byl si taky spadnu, bo zase tady hraju na parkouristu. Ne, spadl přede mnou strom. A já brzy taky spadnu. Já vidím strom, dělej, vylez, no tak, run, run, a ty, co je to za levitáci? Počkáte, já už, ne, mě, už mě naháněl fialový park. Jsem zase u žlutýho Teletubbiese. On už leze za mnou, fialový parchant. Fialovej? Ano, on mě nahání. Kde jsi? Sakra, já nevím, já jsem... Jde za mnou, parchant? Jsi tu? Přes ten dym vůbec nic nevidíme, jak to? Ne, on by za mnou běží stál, sakra. Uteču mu, parchante, pojď sem. Svítíš, nesvítíš? Já ho na tebe přilákám a já svítím. Halo? Už po mně nejde, to je dobrý. A proč to znamená, že po tobě nejde? Ne, jde po mně, jde po mně! Sakra, já mu musím utéct. Prosím, ať tu není někde slepá ulice. No, tak půjdu doprava. Hej. Player has collected. Zase spadl přede mnou strom. Já jsem v nějakém ultra bunkru. Tam by měl být strašný ten, jak se tomu říká, puding. Sakra, už se mi zase zjevil parchandýrem. Ten, hej, čau. Co čau? Ahoj, prosím tě, pojď, jdeme. Hey, ano, vem ho. Sakra. Máš ho? Jdeme ven. Jo, jdeme ven. Kde jsi? Počkej, zůstaň, nezdrhej mi, pojď, dělej. On tam je. Pojď.
tam nikdo není. On mě... Kde jsi? Pozor, on tam běží, sakra! Dělej, jdi zpátky! Jdu za tebou! Nevšimej si toho fialového! Neotáčej se, neotáčej se! Neotáčej, otoč se, hele, otoč se! Vidíš ho? Jo, jdeme! Kde jsi? Našli jsme druhý pudink, náš můj rekord! Ale on za námi jde, on nás pronásleduje, pedofil jeden! Tak sakra, utíkejme! Zdrame je! Až nás znají, až nás dopadne. A dá si pozor na stromy. Dobré. Mají tendenci na... Hele, už nás nepronásleduje, jdeme mu naproti. Jde za náma. Sukra. Tak sakra, utíkejme. Pojď, zahrajeme si na horolezce. Tam on ne, nemůže. Ale on tam nemůže, chápeš? Může, on taky umí. Ne, já ti chci zase jako. Blbej strom. Pojď, pojď. Dělej, les, les, pane bože, pojď. Lezeme jako o život. Jak to, že najednou? Je to tady zelený. Já nevím, pojď pane bože, zdrhej. Už jsme jo, pojdi. Vidíš, umí lézt. Je tady vedle nás. Co dva? Jej, dvojina jsme na party. Pojď, ale zdrhej. Sakra, double to není nikdy nic dobré. No, triple je ten nejhorší. No, no ne, potom ještě kvadra, penta, sexta, septa, okta, no na deca, no na to kašli, pojď jdeme. Oni umí lézt. Vylez po drast. Ne, kašli na trávu, otočíme směr, jdeme pryč. Jde si, hej, lezu za mnou. Slez z toho a pojď. Sakra, umí lézt. Já už tě vidím, pojď, dělej. Už nevidíš? Vidíš? Kurně slepá ulice, to prčilo. Ne, no to není slepá ulice, pojď. Pozor, už se pro nás jde, už si pro nás jde, pedofil, pojď. Slez, aj... Ale hned za... Haleluja, unikl jsem. Pojď, dělej. Pojď, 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 pojď. Zabili tě? Nezabili mě. Kde jsi? Ne, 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 radši nic. Kde jsi ty, sakra? Vidíme. Oba dva mě pronásledují, co to je? Oba dva mě pronásledují. Hej, sejdeme se u stromu. Ale tady je jak, stejně jako u toho Survivor. Hej, vyle, pojď, dělej, uděláme to jak Jeníček s Mařenkou, vylezeme na největší věž. Ty tam máš věž? Nemám. Ne, já teď hledám pudink. Hej, ale já jsem tě stál. V druhém lesu, kde nás hodí Teletubbies. Mírumilovný les, kde nás hodí Teletubbies. To není mírumilovný. Ano, dělej, traj. No tak, les, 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 les. Dělej, les. Ještě, ještě, ještě. Hej, hej, červený. Taky jsem ho viděl. Dělej, les. Navál nám ten pudink! Jo, nás mám se další růžovej. Geronimo! Červený, vrát nám ty pudingy! Tak prostě jsme je vyráběli a jedli. A teď mi nám jako sebereš. Ano, ale pojď, dělej. Já nejsem za tebou, ale nemůžu se hýbat. To máš jedno, sejdeme se u stromu. Objevil jsem se na konci mapy. Dobře. Já už nemůžu. Tak dost, kde jsou ti parchanti, už si jich nebojím. Kde jste? Čezbink! Pojď sem. Pojď sem. No, no, vidíš. Zabil tě? Ano, už tě zabil. Co to znamená? Jak dlouho natáčíme? Jdou po mně! 14 minut, tak ještě dáme hard. Hej, ještě ne, ještě dáme versus. Dobře, dáme versus. Tak počkej, jen musí mě najít. Už tě našli? Ne. Chci umřít důstojně, buď se odpojím, nebo prostě mě zabiju. No ale 14 minut je podle mě tak ideální, už nedáme asi jednu hru, bo by se to potom dlouho renderovalo. Tak, tak to bude dvojča, tak to bude části. To až potom. Já udělám domácí úkol a potom si možná ještě natočíme jeden díl. Jo? Jo. Tak jo, berem. Tak jo, čabas.
Takže já se s vámi pro dnešek loučím, dejte like, koment, takové věci, napište mi do komentáře, jestli máte radí Kinderbu, jenom odebírejte kanál tady raz. No super, odebírejte kanál tady pana random typka z Honza někdo. No a já se s vámi pro dnešek loučím a prozatím, Alondy.